auto, vlak, tramvaj, anebo třeba metro. Za 21 let svého života jsem si zkusil hned několik dopravních prostředků. Ale dneska tady mám něco trošku lepší. My sami vůbec nevíme, co nás dneska čeká. Dobrý je to, že jsem si pořídil novýho šoféra. A za to dostanu zaplaceno, nebo to je jako to točit? Máš padáka. Čau, jako kdybychom se neviděli. Čau. Ty vole, máte nový ten objektiv? Ne, to teďka je tam... Máme taky 14, no. Máme rádi 14. Rodinná výprava, mavejte. Kámo, ty točí sám, jo, tak to je halus. To kámo, je to rodinná výprava, sem koukejte, mavejte. Jo, sem koukejte, já říct, ty píč. Co nás dneska čeká? Helikoptérky, kámo. Co s nima, co s nima? Budeme lítat helikoptérkama. Kolik z nich má zabudovaný minigun, kámo, po stranách? Jako ani jedna. Už nechci jet. Víš co, já vystupuji. Hele, a je tam nějaký třeba chromovej paint job, nebo něco takovýho? Co to znamená? Ty vole, tak... Ještě ty máš nějaký otázky, Petko, k cestě? A ono to lítá, ten... Tamhle přistála helikoptéra, musíme tam jít. Jo, jasně, nevyšel na větší rozpočet. Kámo, já jsem mýho kameramana dneska ráno přistihl, jak chodí po Plzni se slepeckou holí. Podívejte se na něj. Cody is blind and autistic. To už je na papíru. A jak poznáš, že se blížíme, že jsme tady už? Kdo? Kámo, přestaň! Ty kdo, já jsem celou novina už v pohodě. Ne! Kámo, já tě fakt vysadím, je to je uprděle, kámo. Kámo, na mě... Půjdeš do... Kámo, kam mám jet? No, a seš v píči. A to není ukázané. Nevysadíš mě. Vypadá tohle jako místo, kde přistane helikoptéra, ty primitivní imbecile. Já to vidím! Byl tam obrovský banner. Ogi, vítej Ogi. Teď drž hubu chvilku. Ty drž hubu. Mám to odřídit? Dej tam zpátečku. Co mám, vole, do podélné řady? A máš zaplýho parking asistenta? Já nevím, co to ani znamená. A máš ho zaplej? Já, ne. Tady se zapíná. Víš co, já se vyhodím sám. Já moc uvidím do toho zrcátka! Přestaň na mě křičet, když se mnou mluvím normálně! Vždyť se mnou nemluvíš normálně, mluvíš se mnou jako blá píča! Ty drž taky hubu vzadu! Drž hubu, než zaparkuju! Co jsi říkal? My už jsme teďka kousek od letiště, my nejsme vůbec hodně oblečený, vole. Takhle nevypadá člověk, který se chystá letět helikoptérou, vole. Podrž mi to. Dáme to na Hero bez cenzury. Dobre, ty. Mezi náma dvěma, já vypadám jako člověk, který je schopný tu helikoptéru i řídit. Ty vypadáš jako člověk, kvůli kterému ta helikoptéra spadne. Co vám ale určitě nespadne, je hra Match Masters. Match Masters je první Match 3 hra, ve který... Matcha, co? Match 3, to je... Kámo, vezmeš ten obrázek na tom herním poli a hledáš ty tři stejný. Máš tam trojúhelníčky, chápeme se, ne? Ne. Prostě je to první Match 3 hra, ve který můžete hrát proti reálným lidem. A jelikož jsme s Petkolem včera trénovali, tohle je actual screenshot ze včerejšího paření, tak jsme se rozhodli pro 1v1. Koukej, vyhrál jsem. Jako svůj Diamond Booster jsem si zvolil Charlese. Co dostanu za výhru? Vajíčkem po hlavě. Cože? My jsme proti sobě hráli dvě hry, pomohu jsem tě rozbil. Já tě challengenu. Hrajeme Dustville Duel. Začínáš, jo? Ty vole. OK, sleduj, co mám já. Mini Clio Perk, Charles jede bomby, extra move a blesk. Yes, kámo. Jseš na řadě, můžeš. Jo, děkuju. OK, použil si Jellyho, ten vzal hodně. Vem! Hezky, dost dobrý, kámo. Charles, pojď, bounty on si střílej. Měrce je jasný. Férová hra. Když si hru stáhnete přes můj odkaz nebo přes tenhle QR kód, tak dostanete tenhle welcome pack zcela zdarma. Ono se to druhý nerozbilo. Ukaž. Petkole, jestli bude v mým vrtulníku smědět vajíčko, tak máš padáka. A my letíme. Jo, ty jsi kapitán tohle zájezdu, ale neřídil jsem ani auto. Vole, jestli já jsem kapitán tohle zájezdu, tak ty jsi, vole, kapitán Morgan. Co jsem? A kam jde? Zavři to a jedem. Já to nechme, co to vysmekám. Mu jedu normálně. Za mnou utíká. Kluci! Kejte! No, teď jsem vám dobrej, co? Běž do pí... Ne, počkej! Já jsem to tak nemyslel! Počkej, tam mám věci! To bylo naposled, jasný? Takže mi tohle jedem znova! Musím tě šlápni na to, miláčku, jedem, máme tam být za pět. No, vyhlaď kameru, já to vypnu. Co s tím mám dělat, vole? Tak si to do prdele. No, sledujte. Vypnutej se! Dobrý den, ahoj, čau. Já jsem váš pilot dneska. Dobrý den, jak se jmenuješ? David.
Čau Mikeš, ahoj. David. Čau Luďa. Káťo, ahoj. Dobrý den. Já jsem pilot dneska. S tebou neletím. Hele, víš co? Já jsem dostal takový skvělý nápad. Jseš v té první skupině. Všechno nejlepší. Lítáváš vrtulník. To je tvůj pracovní benefit. Já vím, že jsem ti půl roku nezaplatil, tamhle máš vrtulník. Šup, šup, šup. Ahoj. Hele, OK, OK. Ty se bojíš. Jo, je posraný, jak smíně. Ti říkám, že se posere a poboje pod tím. Kámo, kdyby se tam poboje. Ta paní a ta dcera, co vyhráli, prostě tyhle ten. Jo, oni, jo, super, no, ale let, super, jenom ty blitky za krkem trošku krápo. Že se ten kluk vzadu bojí. Ten tlustý? No. Jak často se tady stane, že se někdo pozvrací při letu? Tak tlustí lidi pořád. Tomáš, na zvracení! Čau! Rozhazuje mi to vlnu! To je jako v GTAčku! Jdete na raketomet, když ho potřebuju! GTA 5 se, kámo, otočíš kolečky, máš u sebe raketomet. Otoč se do kamery a otoč kolečkem. Já nemám ani staminy. No, já ti udělám stety, já ti dám dobře. Raketomet. Ty píčo, dobrý, kámo. Kámo, ono to ale, to neletí vysoko, to letí do dálky, hej. No, co teď? Jdeme na to jídlo. Jo, na zadních sedadlech se někdo strašně posral. Hele, vrací se mi kameraman. Ne kamarád, ne člověk, co znám od školky, vrací se mi kameraman. To bylo totálně jak Smash, kámo. No nic, to neznáte. Kde jsem poblil? Že jo, tamhle jste. Nekecej! Tak co ty vole? Kam je to nějaké autě? Los Santos Airport. Tady, jak můžete vidět, tak jsem si pořídil nový hangár. Hele, nahlídneme, jo, já tam totiž nerad chodím, protože já těch hangárů mám tolik, jo. To je fakt hodně hustý, to je fakt přepal. Hele, tady ty menší letadýlka to používám jenom tak po Evropě, jo. Prostě zářet zpátky. Tadyhle s těma jezdím ty vpravo, ty slouží převážně na nákup. Ty vole, slyšíš ten zvuk? A. Nejsem tady poprvý, tak vím, jak tady zní, že? Těma napravo lítám jako do večerky, když potřebuju jenom nějaký energetáček na večer. A ty vlevo, ty jsou čistě, to má mamka tady, no. Ty jsou jakoby rodinný. S těma nelítám, s těma vlevo. Kde je ten tvůj vlastně? Kam? No, já takhle slítám, tamhle. Slyšíš? Jo, to je tvůj? No, no. Ten červený jsi teďka kupoval. Přátelé, chtěli bychom strašně moc poděkovat všem předplatitelům z Hero Hero, protože jak můžete vidět, přesně takovejhle život si žijeme díky vám a vaší podpoře na herohero.co/ogi. Hele, a kam ty teďka odlítá? Ty v tom někoho máš, to máš Leoše Mareše v tom vezeš teď? Jo, já jsem jí to říkal, ne, že ho musím odvést. Já jsem zapomněl. Leoš letí, kámo, do nemocnice na plastiku. Dobrý den, špěch den. Letí na zvětšení penisu letí. Ne, to já letím. Tohle je můj puký bear. Jak si natočil? Vzlet máme za 5, 4, 3, 2, 1, 0,5, 0,25, já jsem se zpět, vzlet máme, přátelé, za 5, 4, 3, ten tvůj pilot je pěkně napít. On ještě říkal, že si nastavuje rádio, pouštíš si český Brawl Stars song. Možná mám dvouhlavňovku, ale fakt nejsem jak Shelly. Tak jo, dáváme mu palec, pilot může. Pečeře, kebab, kuřecí s ovláčkou, ranouky k tomu na stranu, sladinová obloha vzlétá. Za 3, 2, 1, teď, to je ono, už letí, kámo. Já jsem přemýšlel, jestli bych si to nemohl půjčit do Turecka, jenom zpáteční, za týden budu zpátky. That looks smart and late, innit? But is it you're coming back then? Hopky. Já říkám, kámo, tamhle těm dvěma pilotům, vidíš ty dva piloty vpravo? Jo, to jsou tady fakt jako frajeři, jo, prostě přiletěli jsem s takovým dražším strojem. Já říkám, buongiorno, buongiorno, svéz, vyletět, fly, fly, a oni jako za co? Tak jsem obrátil kapsy a byly tam jenom orbitky. Přesně tohle mi přiletí, když vezmu mobil a zavolám Pegasus, kámo. Yes, Ben, yes, no. Vy jste nikdy nehráli Talking Ben. Ještě jednou. Pojď po jednotku, ať to udělá. Ben.
Počkej, ne. Já bych to tam ukončil. Yes. Kámo, jestli umřeš, ty beru si tvůj YouTube kanál, jestli já, tak ty si můžeš říct ten můj. OK, máme to, máme to, máme to zpečetění. Mám jít? Jo? Je. Jako kdybys viděl, co on dělá, ten debil. Jo, rozjel se, jo. A už zase má roupy. Zase má roupy, jo, jo, je to tak. Tak jo, přátelé, jsme připoutaný. Ahoj. Kolega prstí exit, OK, tak já to zkusím taky, já to tam nemám. No, nevadí. Tahle songa vyhrála v hlavě úplně celou dobu. Už se vám tady někdy někdo strachy podělal? Ublil, jo. Jsme měli strach z kolegy, jestli vydrží tam, co nešli let, to obstál. Please don't let the power center to Minneapolis. Well, it's once the cloudy temperatures in the 60s and the southwest wind between 10 to 20 miles per hour. Please turn to your seats, that's it. Kámo, teď by byla prdě, kdyby se on poblil, nebyl. Jsi to viděl na tý challenge, ne? On nikdy nebléje, vole. Jdeš blade? Ne, kámo, jsem dobrý. Mikrofon! Nikdo se nepomohl, kámo. Jedna věc, kterou k tomu musím říct. To je prostě ty frajeři, ty piloti. Ty tam sedíš, oni si povídají, kámo, to jak poslouchat objednávky v kebabu. No, což je skápět, kostrůstá, kebab, kuřecí maso, se sírem bez zeleniny. Přesně tak v těchto komandech si tam povídají. Fakt musím říct, za celý let jsem se zmohl na jednu otázku a to byla ta, jestli tam někdo posral, jinak jsem měl z pilota docela respekt. Fakt frajer, jako je to skoro jako ovládat moje auto, když jedeš nad 130 km v hodině. Ne, fakt zážitek, ty vole, díky. Není za co. Hele, tak bude to 10 000, že jsme ti udělali content a my zase jedem, jo? Čau, to si ne, kusou. Kámo, mám skvělý záběr z youtuberingu třeba 2.16, kde mi Gogo má ukončil video, kámo, nedělám prd. On dělá takový to své. Gogo, ukonči video. Ne, já si můžu podpisy od tebe, prosím. Jo, jasně. Je to tvůj první podpis? Není, kámo. Ty vole. Se podepisu. Co to je, vole? To je můj nádherný podpis. Já jsem teda levák, takže jako píšu postiženě úplně, jo, no, tak jsme dva postižený, super. Šel tady jeden čurák kolem v aviátorkách a říkal, hele, musíš zkusit tady místní kafe. Tak jsem se tady šel vyhlídnout. Tak jedno péro, poprosím. No ty jo, fakt že jo. No jo. Tomuhle se říká latte art. A nebo old inclusion. Protože když ho vypije, tak mu půjde se rovnou do papouky. Já si ještě pak zajdu pro nášu. Tak se mějte. Díky moc. Hele, Honzo, a to? Proč vlastně neletěl mori? Tak jako tak, tohle to byl neuvěřitelný den, tohle to byla neuvěřitelná zkušenost. Chtěl bych moc poděkovat taxi helikopter, který máte dole v popisku, a chtěl bych poděkovat Morimu za to, že nás sem vzal. Mori, ty díky vám! Málem jsme měli sumo. Čau! Ale koukej, zmizím. Zmizel.